Takže nazdar YouTube, já vás vítám u dalšího videa ze serveru PlanetCraft. Jsem tady společně s Centrekem. Ahoj, já vás zdravím. A jak jsem teda říkal, jsme na serveru PlanetCraft. A možná, jestli jste viděli moje předchozí video, tak jste viděli, že jsem na svém ostrově, ale teďka jsem se připojil k Centrekovi, k Centrekovi a... No ale začínáme furt znova, takže se rozhodně nemusíte nějak plašit, nebo rozhodně říkat. A možná, pokud si vzpomenu, tak si tyhle ty věci, jako je třeba ta obloha, kterou jste před chvilkou viděli, teďka, jako já nevím, jestli, ale jo, já si to nechám. Tak vám to, jestli si vzpomenu nebo budete chtít, tak já vám to dám do komentů, do popisku a tak. No a teď můžeme rovnou začít tím, že potěžíme stromeček. Jo a ještě zahájíme naší sérii touto rachejtli. Ach jo, dobrá. A já si jenom musím teďka zapnout zvuky. Takže? Tak, už to mám. Tak, tady placenu, tak. Tak. Mám tady furt s sebou ale svého Fundindonga a je na levelu 4 už, jelikož jsem byl v mob aréně. A tady je Fernasorovičák, tady Centrek. Ano, to je zase můj. A, no, a můžu si na něj sednout Tak. aspoň? Ale já rovnou teda udělám, tady vytěžím pár stoneů, jo. A Centreku, podívej se ven. Můžu mu říkat, že jo, Mirku. Tak Mirku. Tak to jsem nikdy neviděl. Počkat, ale on má málo životu, já ho chci zabít. Zdechni! Skočit s ním do vojdu. Bez věcí, jo. Škoda. No tak já myslím, že svět má. Akorát on je hrozně pomalej. Já nevím, Jo, už je mrtvej, dobrý. kam jsme šli jako na další ostrov teda? Protože tady jsou hodně ostrovů a... Tak jako, když jsem byl na svém ostrově, tak jsem chtěl jít na villagery, jelikož tam je i jídlo rovnou. Jako. No dobrá, půjdeme tam, ale asi... A já uděláme jakou? Tu kamennou nebo kterou cestu? No, jelikož mám nekonečný troj kamene a to můžeme furt těžit, tak asi kamennou z cobblestone. Potom bychom to třeba vylepšili. A můžeš si dát kit hráč ještě? Jo, on jsou tady kity, jo. Vidíš. To je super svět, to je super svět. To je super server. No. A hodím si sem ještě jednu. Jen tak pro srandu. Tak. Já mám taky vlastně rachejtní. Tak to zahaj taky. No. Takže já to tady trošku zlepším jako ten východ. Vytěžím uhlí. Jak tady to je daleko dolů, že bychom tam mohli udělat takovou trávu. Počkat, já udělám tohleto. Jinak jsme změnili teda, jo, dobrá. Jinak jsme změnili, tady byl oceán, svět. Jako chunk nebo biome, tak. Biome spíš, no. A změnili jsme to na planiny, aby se nám tady spavnovaly zvířata. A tak. I když on je tam spavnou. To jsem nevěděl, že tady jsou. A počkej, co je tohle? Tím. Co jsem to vytěžil, právě to šedý? Nebo to bylo... To bylo železo. Jo, a ty jsi to sebral, jo? Ano, jsem to sebral. Protože já, jak tady v těch resource packů mám tady ten Ragecraft, tak ono to je docela, jak tam jsou i randomně nastavený rudy, tam jsou i jakože vypadají jinak, tak ono je to docela občas těžký poznat. Jo, takže tady už je hlína. Chápu. No a jinak, ještě jsme si teda nerozhodli, jak budou se vydávat videa, jestli to teda bude jenom na jednom kanále, nebo teda na obou. Bude to asi na obou, nebo jako, že jeden díl asi u mě a druhý u Centreka, nebo u Mirka. Uvidíme, no. Já jsem měl problémy s pár teďkon dlouho, takže... S nahráváním, tak ale už je to v pohodě. Tu postel rozhodně nedám tak blízko tebe, protože jsi moc zlej, takže... Já jsem zlobilej. Já zlobím. No, ty strašně seš... Ne, ale povolej si svýho toho peta, protože on je tady zaseklej, dej lamítko PS. Tvůj pet... PC teda, PC, promiň, PC.
Tak. To se si zase dám, protože já chci, aby útočil na moby. On bude útočit pořád, akorát jenom si mu No to... já jsem si teďkom vypl, víš, ten pes, když dáš, tak no, se to vypne. Ono ale když do někoho zaučneš útočit, tak on útočí s tebou. Jo, to je v cajku. Tady. Tak. Asi udělám nahoře cobblestone generátor, když tak to přesunu. Udělej, protože když tak my to tady vytěžíme, ať máme prostor. A nebo dole spíš? Tam je víc prostoru, no. A teďka bude menší střih. Tu. Jsme zpět. Jo, jsme tu zpět. A já si ty čánky prostě stejnak zruším, protože já pokud to tak a už mi to jede hnedka líp na 100 FPS. Tak, jsme tady jenom trošku... Trošku jsme to tady upravili. Málinko jenom. Malinko. Aby to trošku tady vypadalo líp. No. Jak A já jelikož, počkej, máš nějaký tyčky? Jo, mám, tady 2. Tak mi hoď, já udělám 6 torčí aspoň. Tak 8 já bych teda tady udělal ten cobble generátor, někde tady tady takovým vzadu, ne? To byl dobrý. Tak ho udělej. Takhle a takhle. No už je hned tady vidět líp. Máme tady fontánku. Hezkou, provizorní. Akorát se mi hrozně líbí, jak třeba ten slime mění barvu. Že někdy je zelený, jako když se ho přivoláš a někdy má jinou barvu. A kde mám Fundindonga? Já vidím furt jenom zelenýho. No protože ty nemáš ty texture packy, víš? Jo, mně se to zdá lepší, ne? PS? Musíš přivolat Fundindong. Je to je PC, sakrasta. Jo, už je tady, Fundindong. Tak. 10 železa jsme teda našli tady. Já mám ještě nějaký. Jo, super. Tak to rovnou z toho můžeme udělat tu pec, ne? Já ji udělám. No, udělej. Já tady udělám ten nekonečný zdroj. A začnu ho rovnou vypejkat. Máme ho 12. To je úplně mega. Co? Ty animace úplně. Jo. Mhm. Máme tady i armor standy. Hezký, sexy stack. Jolo. A jo. Co budeme mít dát kam brnění, když žádný A nemá. i ty cobblestony jsou úplně mega, hej. Já to přeměním na kably. Prostě. Mně se to úplně mega líbí. Fundindonku, pojď sem. Funde. Hodnej. Fundindong. Jak tě proboha takové jméno mohlo No napadnout? protože, jak se to jmenuje ten seriál? Okresní přebor. Tak on tam byl nějaký díl, že tam hledali hráče a on tam byl potom nějaký Vietnamec a ten Vietnamec něco furt říkal, že jim chce prodat drezy a on to a potom tam nějak byl na hřišti, potom ho vzali jako do týmu, že bude hrát a potom Funding Dong tam na něj řvali, tak mi to tak líbilo, že jsem si ho tak pojmenoval, protože je to Vietnamec a Vietnamci prodávají, tak mě napadlo, co to takhle udělat s Villagerem, protože ten taky furt něco prodává. Já nevím, jestli teďko ne... No, dobrá. To asi ještě. Co? No, že teďko budeme těžit spíš ten ostrov, jakoby ten kobl, aby jsme mohli jak stavět další cestičky, víš, tak... Jestli nebude lepší, když to střihneme. Proč jsi zrušil? Jako, když teďka budeme těžit, jo? No. Tak já mám 13 kamene, jako... To je asi celkem nudný, jako pro to YouTube. Jenom tak konto. Tak trošku vytěž, já se tady půjdu jenom podívat po něčem a když tak to stříhnu. Jo. Já teda budu tady... Mám z toho udělat slaby, aby to bylo rychlejší. Vlastně já ti dám cobblestone, tady můžeš tak stavět na ten další ostrůvek. Tak já udělám slaby, ať to je rychlejší. Ať se aspoň, no jasně, ať se aspoň někam dostane. Vždyť i 64 a tahle by stačilo do dalšího ostrova. Jo? Jo. Tak Já jsem... budeme na dalším ostrově. A do příštího dílu natěžíme a trošku vylepším fullscreenu ten most a vidíme. Já ho postavím zatím jenom takhle, aby jsme se tam rychle dostali prostě. Já jsem nevěděl, že tady má arena, to bych si taky měl toho peta trošku vylepšit. Akorát ono je to těžký, ona je tam jenom tma a oni se tam spavnujou všichni mobové, víš. Aha,
A je to trošku těžší. To já mám normálně takovou náladu teď hrát ten Minecraft. Jak jsem dlouho nehrál. Mhm. Ale Tam skoro budu, hele. jo, A já vůbec nevím ani, jak dlouho točíme. Tady mám 5 minut a tady mám kolik? Počkat, který je ten správný, jo, tady. Tak 10 minut. ale a to je... Počkej, stůj. Tamhle to je spawning na prasata nebo na ovce? Že tam Na jsou prasata ovce. by tam měly být, ale jsou tam ovce, no. Že by jsem, no. Tak aspoň pro nás líp, že jo, budeme mít si to. Já jsem se lekl, že ten Villager se nějak teleportoval tamtuť. Tak To je mi, ten tvůj. tak mi hoď prosím to, jaký chceš? ještě kámen. Mám 20. Jo, to stačí už kompletně. Jo. Ahoj slemíku. Jak se máš slemíku? Takový ticho hrobový. Chudák, jak zdechnul ten můj ten Co se mu stalo? villager. On spadal a portl se za mnou. Au. Ježiš. Tak pojď. Super, a máme hned jídlo, takže to je dobrý. Tak A toto s farmem. To vojkem. To si vezmu. Taky máme na ostrově stejnak, takže to je jedno. Se mi zdá taková zelenější, nebo se mi to asi jenom zdá. Ale skeleton. Spooky skeleton. Nic si neslyšel? Zničilo to něco? Ne. Dobrý. Dobrý, Ale nic si tady je neslyšel? Nezničilo to něco? V tady ty budově je enchanting. Super. A tady asi nebudu česky, si myslím. To nemělo být, ne? Tak a už to tady roste, jo, tak shit. Jo, tady jsou iron bloky. To je bezva. Tak ty si vezmeme sebou, ne? Tady máme, to mě si nějak teďkom blbne ta myš, nevím vůbec proč. To mě taky dělalo. Taká jako, nevím. Rovnou si z ní můžeme udělat třeba brnění, jako nevím z čeho jiného bychom to mohli o tom něco dělat. No tak nástroje třeba, no brnění taky, no. Vidíme. Tady je envilka, nice. Dropper, dispenser a furnejsky. Vy. Tak jo, mám tady i lávu. Zase skeleton. Parchant jeden hnusný. Máme kosti. To se nám bude určitě hodit. Tady je Jo. super enchanting. A tady nahoře nic asi není, co? Ale tady má v blízkosti nějakou netrovou základnu. A jo? A umřel ti asi pet. Taky. To je jedno. Au, Svojí. myš, blbá. Jak se dostal nahoru? Tam je cesta. Po schodech nahoru na tu věž a potom to... Aha. Jsi ty normální? On prostě skočí dolů a zabije se. No nevím, to asi je teď zbytečný, ne? Protože tam jsou Teďka ty se na to války. vykašlem, ale hlavně Jo. musíme rozpoznat, kde je konec našeho ostrova. A kde je zase Ale náš tam, ostrov. tam je dungeon, tam by se nám potom později Kde? taky. Tady bude Jo. dungeon. To není dungeon, tam je nějaký doly, tam jsou, vidím zlato, Ale já si myslím, že tam budou spawnery. vidím skeletona. No. Mě furt blbne tam myš, nevím proč, jestli mám blbě zapojenou. Asi jo. Ale hlavně jak se budeme dostávat na ten ostrov s těma ovcema a tak, nebo s těma prasatama. No to asi, nevím, možná uděláme něco jako výtah, nebo uděláme prostě schody dolů. No asi jo. Už nahráváme asi tak 15 minut. No tak nevím, kdy ty to chceš ukončit, jak chceš mít dlouhý videa. Já mám většinou tak 30-20 minut. Mě to No, nevadí. Já jsem neomezený jako. Mně nezáleží na čase, já klidně můžu udělat i hodinovou tu. A zase, ne, to nebyl můj. Sklidil jsi tu farmu teda, jo? Jo, Super. sklidil jsem. Mám 20 wheatů. Wheat. Já teda zasadím stromy. Tak já z těho wheatu dělám ty chleby. Máme víc jídla. Jo, Tady máš... A ještě si dám kit hráč. díky. Ne, můžu až za 46 minut, prosím tě. Hm. A mohli bychom udělat farmu. Už rovnou. Mám sponge.
Jako třeba ještě tady máme na pumpkiny, To sugarcany. můžeme udělat u té village vesnice, si myslím, že tam budou takový i farming. Tak jo, tak vydrž, tak. To bylo celkem, Nebo ne, tak já ti to hodím, když tak ti to můžeš jít udělat. tak jo. Tady máš ještě brambory. Já mám brambory, super. A chceš udělat brnění teda? Nebo... Protože toho železa ještě najdem něco. No dobrá, tak udělej nějaký pro sebe i pro mě, by mě nějak mám budovat tak nějak na stejno. Tak. Ale on je tady 2 s nějakou chestplaty, 2 helmy, 2 boty a máme 2 železa. Hm. Jediný, co nám chybí, jsou kalhoty. Tak pojď, já ti to jdu hodit. Jo. Já jdu radši nahoru. No tak. Ale já jsem se ještě neskoušel. Ne, není tady paleta, super. Není. Prý, tak nenápadně. Hele, já jsem si ještě neskoušel. No, tak jako abys byl... Ale hele, počkej, pod náma, tady prostě slyším zombíky. A endermana. Dobrý. Je tady Juzna, tak se... Hej, tady... Počkej, tam je... Co? Tak, Prostě zabil jsem nějak endermana. Asi Nepadlo. víc moc nebudeme pěstovat, spíš. Hele, pojď sem tady. za mnou dolů, prosím. Do té Juzny. No. Víš, co tady děláš? Pojď. Aha. Jo, já jsem tady. Aha. Allahu Akbar! Au! Jo, redstone. Padla redstone. Tak jo, zajímavý. Dobrý creepři. Je tady železo, zlato. Au. Ups. Jo, a viděl jsem hezky něco zahučit do toho. Ne, neviděl. Jo, asi jo, viděl. Já ti to pozbírám. Něco. No. Já jsem nečekal, že tam bude skeleton a že... Jo, bucket mám. Tak se na mě když tak portni. Já ale už když- jsem u tebe, já už jsem tady blízko, to jako není. No tak jako máš tady věci, víš, a možná ti za chvilku spadnou do toho, do lávy. No. No ježišmarja. Zase si padal, jo. No, znovu. Sorry. Bože, na. Tak. A tady máš tohleto. Tohle bylo tvoje, tohle bylo tvoje. No. Pozor, zombík za tebou. Tak, creeper, dobrý. Meč jsem měl, jeden. Počkej, ten taky Jo, dost... já mám toho. Železo, nevím, jestli jsi měl... Vím, Aspoň, že že jsi to- měl půlku chlebu. Asi hlínu a snowbally jsi měl. Jo. A máš to ještě za sebou, jo? Jo. A kde mám zase PC? Haha, tam Bože. zase Fondindong zemřel, prosím tě. Ale tady villager ten. Ano, ono Zombík? zabije. Můj slime ho zabije, no, škoda. Že bychom se ho mohli někde zavřít. Aby jsme ho mohli potom proměnit později. Najes se hlavně vždycky. Jo, já jsem zapomněl. A hele, třeba tady je uhlí, tak ho ber. Jako, Ale nejsou tady nějaký speciální recepty, když to je planetka. Tak zatím není. Jako nevím, jestli tady chce udělat tak jako, ale jestli sleduje tohle video, tak můžeme mu říct, jako jestli by třeba neudělal. A nebo jestli je na serveru, je na serveru Portal Games. Jo? Mě by celkem i tady bylo dobrý, já nevím, jestli tady jsou třeba i ty hlavy, víš, padající jako, že z hráčů a to, z mobu. To bylo celkem taky fajn. Jen tak na dekoraci. Hustý. Co? Pojď se podívat. To je železo. Jo. No, Sezbírám ho. Železo. to bychom věděli od tam ty farmy hned. Jakoby tady tu blbost. Spinky. Asi jo. Tak. Zase slyším, ale pořád skeletona ještě. No. Počkej, Já hele, se- tady je mosi ten kabel. Jestli náhodou to nejde odtamtať někde. Tady je lapis. Aha, to je na silverfishe. Co? Tady jsou silverfishky. Jak to? Jo, ze stone, jo. Zvládáš? Nebo tam mám jít? Já chci, aby se spavly všechny, víš, Aha, jako. taky mám. Ups, jo dobrý, slime mě tady zabil. Dostávám ale hezký penízky za ně. Ježišmarja. A už jich je tady docela dost. No je, no.
Nejdřív jsem myslel, že jich bude trošku méně, jenom že to, že abych si vydělal, víš co? A všechny stony jsou pryč, no. Jo, ale oni jdou i z docela z velký dálky. Rychle, najez se. A oni jdou asi možná ode mě. I když Jdou, no. Jo, hele, já už tady žádný nemám. Kámo. Jo, mám. Tak teď to si neměl dělat, teď jsou i tady, všude úplně. Ty vole, oni mají velký knockbacky jak něco. No jako mi se zdá, že mají celkem dost životů. No to jsou jenom silverfishy. Oh. To mi pomáhá hlavně i villager. Mi pomáhá. Už má jaký level? 8. Já už si doplňuje každý život jedno hápko, nice. 3 životy. Každou sekundu jedno hápko. Už jdu za tebou. No, oni jsou tady hned 2 životy. 1 život. Dobrý. Co pryč? Tam je za tebou. Ty vole, já jsem tady jak tvoje soukromá ochránka, hej. Tak to já nechápu, že celý no tak ten mi pěkně zničuje to brnění. Ty kráso, oh. Podívej se na brnění, tak ty pěkně Hele, zničuje. docela dobrý. No tak ale jako na to, že to bylo celý, to ní. Tak já to mám jenom kousek, byť ze 165 na 134 je docela dobrý. No jako jo, no. Já se teďka bojím zničit jakýkoliv blok, hele. Ale já je tady slyším a já je chci všechny hezky zabít. Tady jsou pěkně diamanty. No. O, tady jich je, pojď se na ně podívat aspoň. Počkej, ještě chvilku, já musím. Tady ještě nějaká. Ty kráso, dělej rychle. Jdu. Ty jo, si děláš. Au. Tam hodí toho peta. Bankě. Koho? Ale dostávám jako... Docela dost, co? Hele, jakže to bylo? Ten pet E? Co? Jo, pet inventory. Hele, už má to. Už má i větší sloty v inventáři. Po inventory, jo. Po inventory. Po I. Stačí napsat. OK. Tak už tady Po asi I. nejsou, jako. Jinak díky Portable za tohle, že si nám tady hezky dal Silverfishe, jako seš ho moc hodnej, jako. Jakože nám tady dáš Silverfishe, který nás skoro zabil, mám tě moc rád. Myslíš si, že ty mapy dělali sami, nebo to jsi někde Nevím, jako, ale řekl bych, že jo, jako, tak jako díval jsem se na různý servery a nikdy žádný ty, Takovýhle jsem taky nevěděl, no, že by... takže bych řekl, jako, že je to... A slyším je zase a víc. Co se mi líbí, že vlastně my jsme šli hned na ostrov a tady to jsem nečekal, že hned půjdeme, jako, že pod zemi něco bude. Já jsem myslel, že... Bup. Spooky skeleton. Tak, já jdu asi zkontrolovat... Zdechni, Silverfishko. Jsem si vydal na ty challenge, až tady budou. To doufám, jako, že je přidá. Jo. Ty svině. Ale tak ten portál Games, to je majitel, nebo to Jo, to je majitel. Aha, takže zdravím. Já myslím, že to je admin. Promiň. No, ale on je to admin, no. Aha, Ale hlavní. Majitel. OK. A kde jsou ty silverfishky dál, jo? Tady ještě. Wow. Tak já už jsem teda nice, jo, takže to zkus zvládat, já zatím budu trošku Jako zvládám to, já tady jenom hledám po zvuku, víš ještě. Jo. Máš kosti, viď? Potom je dáš, když tak. Ještě, že tady ten kit hráče jednou za hodinu, mám dojem. Mhm. Tak já tady melouny rostou. Tak, už jsem já si našel všechny ty silverfishy. Tak. Spavnujou se tady všichni pořád, mobové. Já jenom jestli tam nejsou třeba... Ty spawnery, Fundindongu, zkus skočit do toho a zabiju tě. Máme hodně lapizu, jo, jsem tam natěžil, byl tam. Nebo No jo. jsem ti to říkal. Už asi, vím. Wow, ty nový enchanty, to je hustý, ten enchanting. Mhm. Smite nebo Sharpness 1. Tak jo, hele, už asi nahráváme jak dlouho? Už natáčíme přes 20 Už. minut. No, to by možná i stačilo. A vydrž, já se jenom podívám, jenom... Dobrý, cajk. A No. jenom jestli jsem měl nastavený dobře OBS, víš? Jo, jestli si náhodou celou dobu netočil, jo? No, to taky. To Počkej, bylo- ale já se asi spavnu na tomhle. Jo, spavnu se dobrý, tady. Tak. Tak jo, takže... Co z něho vyšlo, viděl jsi to? Jak z Fundindonga něco vycházelo.
Aspoň mi něco vycházelo, ty jsi takový uchylák. Bože! Ještě udělám dvoje kalhoty. Jo. Tady nechodíme na hatý. No. Já tu pusu asi odstraním, vypadáme. Jak když máš rozmazanou Nutellu po obličeji. Ježiši. Zasadíš ten Ale sapling, skeleton. jo, oni jsou Okay, tam. já jenom zabil, sorry, zabil jenom skeletona. Jak se tam objevil sakra skeleton? Nevím, je to tady osvětlený. Nevím. Spooky skeleton. No a do příštího dílu teda jenom natěžíme a nepůjdeme na žádný nový ostrovy, to si necháme asi ve videu. To by bylo potom trošku blbý. Tak jo, já tady dotěžím poslední 2 stromy a tak tady ten. A my se s váma půjdeme rozloučit, pojď sem ke mně hezky. Kde seš hlavně? Tady. Jo, tady. Jo. Tak. Tak jo lidi, já doufám, že se vám tato epizoda ze serveru Planet Craft líbila. Že nezapomeňte zanechat like, poslat nás kamarádům, sdílet, všecko hrát Minecraft s náma, jít na tenhle server, říct, že jsme nejlepší, že nás sleduje, že nám dáváte lajky, odběry a všechno, a že nás prostě milujete. Tak jo, tak dejte like, odběr, komentář, sdělte kamarádům a nazdar YouTube. Čau.